Peter Lynch je legendární investor. Byl manažer ve fondu, který měl průměrnou roční návratnost po dobu 13 let skoro 30% ročně. Jo, to znamená 30% ročně, to je šílený číslo. Peter Lynch je opravdu jako investor, který se řadí mezi jako lidi, jako je Warren Buffett, Charlie Munger a další. Jo. Určitě se vyplatí poslouchat to, co on říká. Já vám budu ukazovat teďka v tomhle videu vlastně jenom ukázku z jeho prezentace, což bylo pro nějakou televizi před 40 lety, kde vlastně on popisuje podle něho nejdůležitější pravidlo při investování do akciových trhů. Prostě co by každý investor měl dodržovat, když investuje do akciových trhů. A je velice zajímavý, že vlastně ta prezentace je stará přes 40 let, si myslím, jo, nebo nevím, jako opravdu hodně stará. A vlastně ty věci jsou pravda dodnes. Jo, tohle je pravda i u Warrena Buffetta a ostatních jako legendárních investorů, že to, co oni řeknou před 40 lety, před 50 lety, tak to prostě platí dodnes. A můžete si všimnout, že vlastně Peter Lynch v tom videu i zmiňuje společnosti, jako je třeba Coca-Cola, jo, která prostě, kdybyste v tu dobu, kdy on ji tam zmiňuje, tak ji nakoupili, tak byste na tom vydělali ohromné množství peněz. Ale to jako neznamená, že máte dnes nakoupit Coca-Colu, jo, mimochodem. Tohle rozhodně není žádná investiční rada, jen jako silně doporučuji, abyste se podívali na to video až do konce a abyste se snažili z toho si něco odníst. Jo, teďka vám pustím to video, jen varování je v angličtině, takže jestli neumíte anglicky, můžete přeskočit na o pár minut. Vlastně potom tam vysvětluji v češtině, co vlastně Peter Lynch říká. Takže nejdřív samotný Peter Lynch. The single most important thing to me in the stock market for anyone is to know what you own. I'm amazed how many people own stocks. They would not be able to tell you why they own it. They couldn't say in a minute or less why they own it. Actually, if you really press them down, they'd say the reason I own this is the sucker's going up. I mean, that's the only reason. That's the only reason they own it. And if you can't explain, I'm serious, you can't explain to a 10-year-old in 2 minutes or less why you own a stock, you shouldn't own it. And that's true, I think, about 80% of people that own stocks. And this is the kind of stock people like to own. This is the kind of company people adore owning. This is a relatively simple company. They make a very narrow, easy to understand product. They make a 1 megabit SRAM, CMOS, bipolar risk, floating point, data IO, array processor, with an optimizing compiler, a 16 dual port memory, a double diffused metal oxide semiconductor monolithic logic chip with a plasma matrix vacuum fluorescent display. It has a 16-bit dual memory. It has a Unix operating system, 4 whetstone megaflop polysilicon emitter, a high bandwidth, that's very important, 6 gigahertz, double metallization communication protocol, an asynchronous backward compatibility, peripheral bus architecture, 4-wave interleave memory, a token ring interchange backplane, and it does it in 15 nanoseconds of capability. Now, if you own a piece of crap like that, you will never make money, never. Somebody will come along with more whetstones or less whetstones or a bigger megaflop or a smaller megaflop. You won't have the foggiest idea what's happened. And people buy this junk all the time. I made money in Dunkin' Donuts. I can understand it. When there was recessions, I didn't have to worry about what was happening. I could go there and people were still there. I didn't have to worry about low-priced Korean imports. I mean, I just didn't have, you know, I can understand it. And you laugh. I made 10 or 15 times my money in Dunkin' Donuts. Those are the kind of stocks I can understand. If you don't understand it, it doesn't work. This is the single biggest principle. And it bothers me that people are very careful with their money. The public, when they buy a refrigerator, they get a consumer report, so they buy a microwave oven, they do that. They ask people what's the best kind of radar range or what kind of car to buy. They do research on apartments. When they go to
When they go on a trip to Wyoming, they get the mobile travel guide, or California. When they go to Europe, they get the Michelin travel guide. People will hear a tip on a bus on some stock, and they'll put half their life savings in it before sunset, and they wonder why they lose money in the stock market. And when they lose money, they blame it on the institutions and program trading. That is garbage. They didn't do any research. They bought a piece of junk. They didn't look at the balance sheet, and that's what you get for it. And that's what we're being driven to, and it's self-fulfilling. The public does terrible investing, and they say they don't have a chance. It's because that's the way they're acting. I'm trying to convince people there is a method. There are reasons for stocks that go up. Coca-Cola, this is very magic. It's a very magic number. Easy to remember. Coca-Cola is earning 30 times per share what they did 32 years ago. The stock has gone up 30-fold. Bethlehem Steel is earning less than they did 30 years ago. The stock is half its price of 30 years ago. Stocks are not lottery tickets. There's a company behind every stock. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. They try to predict interest rates. I mean, if anybody would predict interest rates right 3 times in a row, they'd be a billionaire. Considering there's not that many billionaires on the planet, it's very, you know, I had logic, so I had a syllogism and studied these when I was at Boston College. There can't be that many people that can predict interest rates because there'd be lots of billionaires. And no one can predict the economy. I had a lot of people in this room were around in 1981 and 82 when we had a 20% prime rate with double-digit inflation, double-digit unemployment. I don't remember anybody telling me in 1981 about it. I didn't read. I studied all this stuff. I don't remember anybody telling me we're going to have the worst recession since the Depression. So what I'm trying to tell you, it'd be very useful to know what the stock market is going to do. It'd be terrific to know that the Dow Jones average a year from now would be X, that we're going to have a full-scale recession, or interest rates are going to be 12%. That's useful stuff. You never know it, though. You just don't get to learn it. So I've always said, if you spend 14 minutes a year on economics, you've wasted 12 minutes. And I really believe that. Now, I have to be fair. I'm talking about economics on the broad scale, predicting the downturn for next year or the upturn or M1 and M2, 3B and all these M's. I'm talking about economics to me is when you talk about scrap prices. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own hotel stocks, I want to know hotel occupancy is about. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts. If aluminum inventories go down 5 straight months, that's relevant. I can deal with that. Home affordability, I want to know about when I own Fannie Mae or I own a housing stock. These are facts. They're economic facts and there's economic predictions. And economic predictions are a total waste. And interest rates, Alan Greenspan's a very honest guy. He would tell you that he can't predict interest rates. He could tell you what short rates are going to do in the next 6 months. Try and stick him on what the long-term rate will be 3 years from now. He'll say, I don't have any idea. So how are you, the investor, supposed to predict interest rates if the head of the Federal Reserve can't do it? So I think that's, but you should study history, and history is the important thing you learn from. What you learn from history is the market goes down. It goes down a lot. The math is simple. There's been 93 years a century. This is easy to do. The market's had 50 declines of 10% or more. So 50 declines in 93 years. About once every 2 years, the market falls 10%. We call that a correction. That means, that's a euphemism for losing a lot of money rapidly. But we, you know, we call it a correction. And so 50 declines in 93 years, about once every 2 years, the market falls 10%. Of those 50 declines, 15 have been 25% or more. That's known as a bear market. We've had 15 declines in 93 years. So every 6 years, the market's going to have a 25% decline. That's all you need to know. You need to know the market's going to go down sometime. If you're not ready for that, you shouldn't own stocks. And it's good when it happens. If you like a stock at 14 and it goes to 6, that's great. You understand the company, you look at the balance sheet, and they're doing fine, and you're hoping to get to 22 with it. 14 to 22 is terrific. 6 to 22 is exceptional. So you take advantage of these declines. They're going to happen. No one knows when they're going to happen. It would be very, people tell you about it after the fact that they predicted it, but they predicted it 53 times. And so you can take advantage of the volatility in the market if you understand what you own. Dobře, takže abych to nějakým způsobem zhrnul.
na začátku Peter Lynch říká, že dle jeho názoru nejdůležitější věc, co investor musí znát, když investuje, je společnost, kterou kupuje. Jo, musí být schopen ten investor vlastně vám během pár minut popsat, proč tu společnost kupuje. A on tam přímo popisuje, že drtivá většina lidí vám vlastně tohle nedokáže říct. Jo, když se někoho zeptáte, libovolného investora, ať vám během dvou minut popíše, proč kupuje tuhle společnost, tak spousta lidí vlastně nedokáže vyjmenovat ty důvody. Jo. A když se jich jako opravdu ptáte dál a dál a dál, tak vám odpoví, že prostě ta akcie, ta cena té akcie jde nahoru. A proto tu společnost vlastní. A to je vlastně jediný důvod. A tohle je jako šíleně špatně. Jo, tohle byste v žádném případě neměli dělat. Jakože nakupujete akcie jen proto, že se jí třeba v minulém roku dařilo. Jo, to nutně neznamená, že akcie, které šly nahoru minulý rok a předminulý rok, jsou špatné. Jo, to je důležité rozlišit, ale jen jako co tam vlastně Peter Lynch chce říct, je, že na tom tak nějak nezáleží. Jo, že mnohem důležitější je, abyste chápali ten business, tu společnost, která se schovává za tou akcí. Akcie nejsou prostě nějaký výherní tikety do nějaké loterie. Akcie jsou prostě část společnosti. Vy vlastníte část společnosti a měli byste nad tím tak přemýšlet. Když vlastně nakoupíte nějakou akci, nebo předtím, než nakoupíte akci, tak byste si vlastně měli zjistit, jak ten jejich business funguje. Jo, jak oni vydělávají peníze, přes jaké produkty. A vlastně potom prostě pochopit, jak ta společnost operuje. On tam přímo uvádí ukázky společností, do kterých on investoval, což je třeba Dunkin' Donuts nebo Coca-Cola. A prostě on to popisuje tak, že to jsou společnosti, kterým on rozumí. Jo, když si vezmete třeba Coca-Colu, tak Coca-Cola má produkt, no v dnešní době už má mnoho produktů, ale především jeden produkt, což je Coca-Cola. A jako každý z nás snad někdy pil Coca-Colu. Jo, ví, jak to chutná a prostě ví, že lidi to pravděpodobně jen tak nepřestanou pít. A prostě to je velice jednoduchá společnost na pochopení. Jo, když si vezmete, že tam, jaká je její konkurence, Pepsi, to ví úplně každý, jo. Možná v Česku ještě Coca-Cola, ale jako reálně ve světě Coca-Cola a Pepsi. Jo, a jako ta pravděpodobnost, že přijde nějaký miliardář a bude chtít založit novou jako společnost, která by konkurovala Coca-Cole, je jako totálně mizivá, protože proč by to dělal? Jo, a prostě takové společnosti jsou skvělé. Společnosti, kterým vy dokážete rozumět, dokážete pochopit, odkud mají ty příjmy, dokážete pochopit ten trh, dokážete pochopit, jakou mají výhodu oproti konkurenci. Jo. A takové společnosti jsou společnosti, do kterých je většinou docela dobrý nápad investovat. To tam právě Peter Lynch zmiňuje v tom videu, že opravdu tohle je ta nejdůležitější věc při investování, abyste chápali tu společnost, rozuměli, jako, v jaké jsou situace, jaký mají balance sheet, jo, jakou mají, nebo jaké mají finance a tak dále. A opravdu rozuměli té společnosti a investovali na základě faktů. Jo, spousta lidí dokáže investovat jenom jako na základě toho, že si třeba přečtou někde článek top 5 akcí, které nakoupit na podzim 2020 a lidi prostě dají všechny životní úspory do těchto akcí. Což je prostě špatně. To by lidi úplně jako neměli dělat. No. A přesně tohle Peter Lynch prostě zmiňuje v tom videu. Dále on tam vlastně zmiňuje
takovou věc, která je až jako fascinující, jak je jednoduchá a jak je pravdivá. A to je, že akcie následují zisky. Když se podíváte na Coca-Colu za, nevím, tehdy, teďka už tomu tak úplně není, ale tehdy, když to Peter Lynch říkal, tak on říkal, že za 30 let se jim třeba, já nevím, z 15 násobily zisky. Jo, a ta cena té akcie šla nahoru 15krát. Prostě cena akcie následuje ty zisky té společnosti. Když jdou zisky společnosti nahoru, tak samozřejmě, že ta společnost má větší hodnotu. A samozřejmě, že ta cena té akcie je větší. Naopak, když jdou zisky dolů, tak samozřejmě, že ta společnost má nižší hodnotu. Jo, a tím pádem cena akcie jde dolů. To jsou prostě jako velice jednoduché věci, to pochopí úplně každý. Jo, a nemusíte mít prostě doktorát z matematiky na to, abyste investovali do akcí. Jo, když se podíváte na lidi, co se jim daří nejvíc, tak ano, třeba Warren Buffett určitě je dobrý z čísly, to jako nepochybně, ale jako to nejsou nějaký složitý výpočty, co on dělá. To jako nejsložitější věc, co dělají ti investoři, je jako discounted cash flow analýza, což jako zvládnete i ze vzdělaností, já nevím, ze základní školy. To není nic složitýho na tom, když to chápete. A to jsem trošku odbočil. Ještě mě vlastně teďka napadá velice dobrá ukázka toho, co Peter Lynch vlastně říká. Jo, a to je teďka nová. Když se podíváte, nevím, jestli znáte tu společnost, ale jmenuje se Snowflake, což je společnost, která nedávno šla na burzu. A ta společnost vlastně víceméně byl ohromný hype ohledně ní, protože Warren Buffett do ní investoval, nebo tohle aspoň říkali titulky článků. Reálně silně pochybuju, že Warren Buffett nakupoval společnost, která se zabývá jako data miningem v cloudu. To je silně pochybuju, že Warren Buffett rozumí takovým společnostem. Ale jako možná se pletu, ale myslím si, že tohle je spíš jako investice teda nebo toda, což jsou manažeři u Berkshire Hathaway. Jo, správně vlastně Berkshire Hathaway nakoupila akcie Snowflake. No, nicméně, spousta těch normálních investorů vlastně si přečetla titulek Warren Buffett nakupuje Snowflake. No a spousta těch jako normálních investorů podle mě si nedělala ani žádný výzkum a prostě nakupovala akcie Snowflake jenom proto, že si přečetli nějaký titulek článku, který jako je ještě takový, řekněme, zavádějící. To prostě je špatně. Jo? Já sám mám vysokoškolské vzdělání v IT a pracoval jsem pro společnosti jako Microsoft a pořádně nerozumím tomu, co Snowflake dělá. Jako ano, kdybych si to vygoogloval, tak bych to byl schopen pochopit, ale jako silně pochybuju, že průměrný člověk dokáže chápat Snowflake natolik, aby do té společnosti jako mohl investovat. Jo. A přesně to Peter Lynch vlastně zmiňuje v tom videu. Další věc, co Peter Lynch zmiňuje, je vlastně to, že bychom se neměli snažit nějakým způsobem predikovat ekonomiku, jo, a ekonomická data. Že prostě opravdu on říká, že tohle je ztráta času. A investoři by se vlastně mnohem více měli soustředit na to, jestli nakupují kvalitní společnosti a dělat výzkum společností, jaký mají balance sheet, jaký mají business, jaký mají management. Jo, než prostě se soustředit na to, jestli trh půjde za 6 měsíců nahoru nebo dolů. Protože za prvé, tohle nedokážete jako predikovat. Kdybyste to dokázali predikovat, že za 6 měsíců půjde akciový trh dolů, tak můžete vybrat všechny peníze, půjčit si, co můžete, nabrat co největší páku a vydělat na to miliony.
jo, ale jako reálně tohle prostě nedokáže nikdo konzistentně odhadnout. Vy si můžete říct, že OK, já si myslím, že trh půjde dolů za 6 měsíců, jo, což jako může být pravda, ale nemusí. Jo, a určitě byste na základě toho neměli dělat nějaké investiční rozhodnutí. Je rozdíl samozřejmě mezi tím, že řeknete, já si myslím, že trh půjde dolů 6 měsíců od dneška, a mezi tím, že řeknete, já nechci teďka investovat, protože nevidím žádné akcie za nějakou jako rozumnou cenu. Jo, to druhý je naprosto v pořádku. Ale to první je jako takzvaný timing the market, kdy vy jako se snažíte vyčkat a typicky na tom proděláte. Jo, vlastně Peter Lynch tam zmiňuje, že víceméně to jediné, co investor potřebuje vědět ohledně ekonomiky, je, že akciové trhy během x let prostě v průměru každých x let jdou o třeba 20, 30, 40% dolů. Jo, to znamená, ceny akcí se propadnou o 40% třeba. A tohle je všechno, co vy potřebujete vědět. Nic víc. A vlastně dál už vám stačí se jenom soustředit nebo říct si, jestli jste s tím v pohodě nebo ne. A potom už jenom dělat výzkum kvalitních společností. Jestli mají dobrý balance sheet, jestli mají dobrý business, aby to ustále tu krizi, nebo ne. A na základě toho se rozhodovat, jestli chcete investovat, nebo na základě ještě samozřejmě toho, za jakou cenu se obchodují, jaký mají management a spousty dalších věcí. Nicméně měli byste mnohem víc dělat výzkum té společnosti, než se soustředit na to, kam půjdou trhy za 6 měsíců, nebo v jaké fázi ekonomického cyklu se nacházíme a kdy bude další krize. Jo, to prostě z dlouhodobého hlediska vy nejste schopni tohle předpovědět. Takže tohle je pro dnešní video úplně vše. Doufám, že se vám video líbilo. A jestli jo, tak určitě dejte like a klidně ho sdílejte s ostatníma kamarádama, kterým si myslíte, že by to mohlo pomoct. A jestli chcete vidět víc podobných videí, určitě dejte odběr. A uvidíme se příště. Zatím ahoj.